Hráčem dnešního zápasu zvolen autor rozdílové vítězné branky Viktorie Plzeň Jan Kopic. Honzo, skoro to vypadalo, že jste tu situaci ideálně prováhal, protože tam jste si to nepřipravil tak, jak jste asi chtěl. No tak Vlčák to tam na mě dával, já jsem malinko tušil, že to na mě bude dávat, ale šlo to možná trošku víc, takže jsem myslel, to bych asi nejspíš poslal na naše fanoušky, takže jsem to radši zpracoval. Nějaký hráč proti mě vystupoval, ale zavřel mi levou nohu, ne pravou, tak jsem se dal na pravačku a trefil jsem to dobře. No. Když to skončilo v brance, tak jsem sledoval vaši reakci, jako by se tomu chvíli sám nevěřil, že to byla takhle nádherná střela. Jo, tak pěkný gol, ne? Nevěděl jsem ani jak mám slavit, takže euforie a jsem šťastný, že byl nakonec hlavně vítězný a že jsme ten stav, když jsme prohrávali 1-0, otočili hlavně. Do té doby jste se vlastně nemohli prosadit do toho vyrovnávacího gólu. Proč to tak bylo? Čím se vlastně zbrojovka nedala překonat? Tak měli jsme strašně velký držení balonu, zbrojovka bránila tak na 30, na 40 metrech od brány. Měli hodně hráčů ve vápně, nějaký závary tam byly, ale nic moc, nepropálili jsme to. Vždycky to domácí hráči zblokovali, pak to Buchyč vlastně propálil a v tu chvíli trošku jsme vožili, oni ještě trošku spadli a to jsem ještě bylo hodně času a věřil jsem, že ten vítězný gol dáme a to se pak potvrdilo. Jak bylo důležitý a složitý udržet se v pozitivní mysli, protože máte za sebou domácí porážku s Hradcem, teď jste o poločase prohrávali. Bylo to nepříjemné, no vlastně z první akce soupeře nám dali gola, to s náma trošku otřeslo, zatřáslo, ale pak jsme se dostali do hry, drželi jsme dobře balón, ale trošku těžký terén, nelítali tam moc dobrý centry, já jsem taky nedával dobrý centry, ale nakonec se to otočilo, takže spokojenost. Děkuju. Jo, prosím, naschle.